Dobrý den, jmenuji se Alexander Fesik, jsem doktor medicíny a homeopat. Homeopatii dělám posledních 40 let, možná trošičku víc. Pocházím z homeopatické rodiny, děda byl taky zootechnikem, veterinářem a homeopatem, obrovským sběračem knih a v podstatě zavedl mě do homeopatii. Vyrůstal jsem v nádherném homeopatickém prostředí v městě Kyjevě, kde homeopatie byla představena různými směrami a docela byla standardní a oblíbenou léčbou, čím je a je do dneska. Homeopatie vznikla koncem 18. století. Za startový bod považuje se rok 1796, kdy Hahnemann velice populárním a prestižním časopisu publikoval svůj článek neboli dílo, esej o léčivých schopnostech léčivých látek. V podstatě v té práci on rozepisuje, jakým způsobem můžeme najít správný lék pro správného pacienta. Pán Bůh stvořil všechny lidi různými a jenom Hahnemann dal každému z nich tu správnou individuální cestu ke zdraví. V období 1796 předcházela doba, kdy Hahnemann vyzkoušel na sobě různé v tu dobu populární léčivé látky. Hlavně nejznámějším je zkouška na sobě kury chinovníka, neboli China officinalis. V tu dobu neskutečně populární lék v léčbě těžkého epidemického onemocnění, které zužovalo Evropu, a byla ta malarie. Hahnemann své doby, když byl v Transylvánii lékařem a knihovníkem, velice známé osoby, dostal těžké onemocnění malarii a když začal na sobě zkoušet chinovník v roce 1790, najednou zjistil, že symptomy po užívání chinové kury úplně jsou podobné symptomům malarii. Tohle toho vedlo k úvaze o principu podobnosti, o kterém četl ještě předtím, a začal cíleně zkoušet různé v tu dobu populární látky. Tím pádem my přicházíme k tomu nejhlavnějšímu, odkud pochází zásoba homeopatických léků, nebo řekněme tomu homeopatický arzenál. Hahnemann vzal všechno, co v tu dobu bylo účinného a populárního, a v podstatě medicína Hahnemannova používala všechny látky, které existovaly v Evropě a ve světě k té době, a vyzkoušel to. Šel na to systematicky, šel na to cíleně, šel na to pravidelně a zjistil, že velké množství léků mají svoji individuální tvář a různě pomáhají na různé problémy. Když Hahnemann přišel k myšlence, že všechny léky mají nějaký individuální podklad, začal vypilovat a zkoušet zjišťovat, které osobě na který problém, který lék pomůže. Takovým způsobem on dostal se k takzvané materie medica pura, nebo čistá materie medica. To je dokonalý popis všech léků v čisté podobě. Trošičku musím upřesnit, o co jde. Za doby Hahnemanna, ale bohužel i dneska, používají se takzvané směsi.
Docela jsou názory různých farmaceutických škol, jak v období před Hahnemannem, tak v období Hahnemana, tak dnes, že čím víc toho nasypeme, čím víc léku použijeme, tím širší a tím pádem lepší závěr bude. Hahnemann přišel zkušebními cestami neboli experimentálními cestami k jinému závěru, že my musíme používat jeden čistý lék. Musíme dokonale znát pacienta, dokonale musíme znát jeho individuální zvláštnosti a musíme dokonale znát lék. Když známe lék, když známe podmínky, při kterých pacient onemocní, když známe pacienta, můžeme splnit ten úkol, a to znamená, že jedním lékem čistě, hezky uzdravit pacienta. Bez vedlejších účinků. A to je ten pilíř, na kterém stojí homeopatie do dneska. K období mezi 1796 a 1799 Hahnemann uváděl další a další léky do homeopatické zásoby. V podstatě za opravdovou homeopatickou revoluci dá se považovat rok 1799 až 1802, kdy Evropu užívala epidemie spály. Hahnemann vyzkoušel v tu dobu velice populární lék belladonu, který dělal se z růlika zlomocného, velice aktivní a jedovaté látky, s tím, že on právě odstranil ty jedovaté účinky a nechal jenom léčivé. Zjistilo se, že to byla trefa do černého, nebo velice správná volba a recepty Hahnemannem doporučované a dle Hahnemannového systému připraveného léku začal chodit po Evropě. Ten, kdo užíval pro sebe nebo pro své blízké, zůstával se zdrav a naživu. Bohužel ti, kteří neužívali Hahnemannovu belladonu, umírali. Tím pádem v tom období Hahnemann dostal se do podvědomí pacientů a lékařů jako dobrý vědec, který ví, co nabízí.